Člověk obojživelník. Události, o kterých budeme v tomto filmu vyprávět, začaly objevením záhadného a podivného tvora u břehu skalnatého mysu. Stvoření se podobalo člověku s rybími šupinami a ohromnýma ropušíma očima. Rybáři mu říkali mořský čert. Jednou byly stopy mořského čerta objeveny na pobřeží buchty. Místní obyvatelé věřili, že v noci jel mořský čert na delfínu jako na koni a hlasitě troubil na dno. V novinách psali, že potopil rybářskou loď Lucia a že odtáhl do oceánu 2 mladé jeptišky a spolkl lovce perel, který se potápěl. Done Pedro, nové taškařice mořského čerta. To jsou pohádky pro děti. Věřte tomu, Done Pedro, není kouře bez ohně. Nesmysl. Čert! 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 Mořský čert! Co se děje, darmožrouti? Proč jste přestali pracovat? Ke všem čertům zpátky! No tak! Pojďte! Pomozte! Pojďte nahoru! Čert! Koho jsi viděl? Čert, pane. Viděl jsi ho? Jo? Přísahám. Tak jdi, seznam se s ním. Ať se osvěží, vidí každou hloupost. Co je? Poslyšte, Baltazar. Kolik vám dlužím? Žertujete, Done Pedro? To já vám dlužím spoustu peněz. Tak proč vaše dcera dělá ze sebe princeznu? Nepřál bych si pro Gutier lepšího ženicha než vás. Proto jsem mi přemluvil, aby přišla na váš kuner na hostinu. A vy byste se jí mohl dvořit, Done Pedro. Dvořit se jí? Poslední dobou nedělám nic jiného. Proč si mě nevšímáte, Gutier?
Jak to? Dobře jsem si všimla, jak jste shodil chudáka Krista z paluby. Poslyšte, Gutier. Ano, na jiné bývám často hrubý. Ale na vás, miluji vás. Dám vám všechno, své jméno, svůj majetek. Nepatříte k těm, co jen tak něco darují. Dobře, tak mi zaplatíte za moji lásku. Tak musím už i platit. Gutier. Tak nedělejte ze sebe netýkavku. Tak. To je tedy povaha. Tatínku, pošli moje věci na pevninu. Že se nestydíš, dcero. Okamžitě se vráť! Musíš se vrátit. Pozor, žralok! Gutier! Gutier! Pomozte! Pomozte! Co pak to nevidíte? Pomozte! Ale je tam mořský čert. Dobytek! Tak se, no. Tak, dceruško. Je to zázrak, že jsem těma svýma očima uviděl žraloka. Všichni jsme ho viděli. Taky jsem ho viděl. Rozpáral jsem mu břicho od ocasu až po tlamu. No tak. Všechno chápu, otče. Ale nemiluji ho. Tak co mám tedy dělat? Dceruško, co s námi bude?
Víš, jaké máme dluhy. Pomysli na mé stáří. Ano. Tak, jak se daří naší drahé návštěvě? Děkuji, Done Pedro. Chce vám říct něco moc důležitého. Opravdu? Řekni to sám, otče. Tak co? Uklidněte se. Můžete ohlásit zásnuby. Souhlasí. Na Gutier. Na vás. Na naši rodinu. Vaše dcera nebude litovat, víte, už teď nejsem chudý, ale brzy. Brzy budu pohádkově bohatý. Víte, co jsem vymyslel? Pošlu k čertu všechny ty flákače a zaměstnám jednoho lovce perel. Uhádnete koho? Mořského čerta. Bůh s vámi, Done Pedro. Před hodinou jste nevěřil, že existuje. Ani teď nevěřím na žádné čerty. Je to jen nějaký chytrý tvor, který žije pod vodou. Viděl jsem ho tak zblízka, jako teď vás. Kde? Kde? To není důležité. Viděl jsem ho. Jak se cítíš, krasavice? Tolik jsem se o tebe bál. Čert! Čert, je tam mořský čert! Čert! Tam dole je čert! Co se Na stalo? kotvě je čert! Tam Čert? dole! Čert? Na kotvě! Jaký čert? Na kotvě! Tam dole je čert! To snad ne. Mořský čert! Vyhoďte síť, rychle. Pane, Co? nebudeme lovit mořského čerta. Rychle síť! No tak! Tak do toho! No! No! A nezdálo se ti to? Co ti napadá, tatínku? Vždyť se mnou mluvil. Rychleji, rychleji, flákači, hněte sebou! Hněte sebou! No, chytím ho. Nebudu litovat žádných peněz. Chcete být mým společníkem? Ano, ale nemáme... To nevadí. Půjčím vám. Vždyť jste téměř můj tchán. Chytíme toho krasavce a vyrovnáme se.
Stále je za 7 zámky. Pojďte dál, pane Olsen. Počkejte, prosím, tady. Olsen. Už jste tu dlouho nebyl. Vždyť k vám se člověk jen tak nedostane. Před vámi se nezavírám. Přede všemi. Dejte už všechny ty zámky a tajné dveře ke všem čertům. Nepohřbívejte se zaživa. Mám proč se bát lidí. Před 20 lety zničila banda hlupáků mou laboratoř. A také mě postřelili. Ale doufám, že nedáváte rovnítko mezi bandu lupičů a celé lidstvo. Vždyť léčíte lidi. Jsem vědec. Je to moje povinnost. Milí příteli, mám k vám 2 věci. Za prvé, co může sdělit věhlasný vědec doktor Salvátor našim novinám o takzvaném mořském čertu? Nejsou ani mořští, ani suchozemští čerti. To je všechno, co můžete otisknout ve vašich novinách, jestli se chcete na mě odvolat. No a nemůže to být nějaký živočich, kterého ještě věda nezná? Milí příteli, určitě vám vytrávilo. Pojďme se nasnídat. Tady ho viděli nejčastěji. Ponoř se ještě jednou, Baltazare. Schoď kotvu. Ano. Vypadáš přesně jako pirát. Takovými noži moji pradědové párali břicha těm, co je urazili. Tak co? Viděl jsem. Jeho? Ne, jeho doupě. Fuj, vede někam tam na pevninu. Kdo tam bydlí? Bůh. Nech si ty vtipy. Nežertuji. Bydlí tam Bůh. Chromým dá nohy a slepým oči. Co je to za hlouposti? V zátoce je čert a nad zátokou Bůh? Bydlí tam doktor Salvátor. Vynikající doktor Salvátor. Doktor, tak tam je zbytečné hledat. Ale to doupě musíme pečlivě prozkoumat. Nedávno si prokurátor přečetl můj fejeton a našim novinám samozřejmě zase dali pokutu. Ale peníze v pokladně nejsou, vždyť jsme noviny chudých. Nemůžete redakci půjčit 10 000. Jinak redakci zavřou. Milý Olsene, vám osobně, kolik chcete. Ale novinám nedám nic. Děkuji vám, ale osobně nic nepotřebuji. Neznáte mé zásady? Do politiky se nemíchám. Takže podle vás, ať všechno zůstane tak, jak je? Ne. Nebožákům se musí pomoci. Ale nepomůže jim ani politik, ani kamelot,
ale vědec. Ano? Ano, Snad ne vy. já. Právě já. Zavedu nebožáky do šťastné, požehnané země, kde je nikdo nebude utiskovat. A kam? Do nebe? Na měsíc? Ne. Do oceánu. Do oceánu. Tam na dně oceánu nejsou ani chudáci, ani bohatí. Všichni tam budou svobodně a šťastně žít. Tak to bude republika utopenců? Nesmějte se, Olsene. Odhaluji vám obrovské tajemství. Představte si oceán, obydlený lidmi, kteří ve vodě dýchají jako ryby. Milí příteli, vypadá to ale jako pohádka. Ne, to není pohádka. Pojďte za mnou. Ichtyandře? Mořský čert! To nemůžete. Je to můj syn Ichtyandr. První občan Podmořské republiky. Převlékni se a vrať se sem. Dobře, otče. V dětství jsem mu zjistil nevyléčitelnou nemoc plic. Abych chlapce zachránil, dal jsem mu žábry mladého žraloka. A tahle velice riskantní operace se podařila. Tehdy mě napadlo vytvořit Podmořskou republiku. Salvátore, skláním se před vašima geniálníma rukama. Ale váš nápad o Podmořské republice je utopie. V té podmořské říši znovu budou chudí a bohatí. Ale to už jsem četl ve vašich novinách. Dobrá, dobrá. Připustíme, že dáte žábry všem, kteří si to přejí. Ale vždyť lidi jsou lidi. Bude se jim po pevnině stýskat. Konec diskuse, drahý Olsene. Neboj se, je to můj přítel Olsen. Řekněte, nestýská se vám po lidech, po pevnině? Dneska jste se dozvěděl víc než dost. A pamatujte si, Olsene, nikomu ani slovo. Dnes si vůbec nepřinesl to, oč jsem tě žádal.
A na co je tohle? Přestaň. Chováš se jako kluk. Příliš na sebe lidi upozorňuješ. Nesmějí o tobě vědět. V novinách o tobě píšou samé povídačky. Otče, včera jsem zachránil dívku. Topila se. Viděla tě? Asi ne. Omdlela. Je moc hezká, ale taková smutná. Chtěl bych vidět, jak se usmívá. Dej do pořádku své poznámky a běž si lehnout. Otče, chci spát v moři. Nemůžeš být pořád ve vodě. Mohlo by to zase uškodit tvým plícím. Нам бы всем на дно. Там бы пить вино. Там под океаном мы трезвые или пьяны, не видно все равно. Эй, моряк, ты слишком долго плавал. Я тебя успела позабыть. Мне теперь морской по нраву дьявол. Его хочу с якоря сниматься, по местам стоять. Эй, на румбе так держать. Дьяволу морскому свезем бочонок рому, ему не устоять. Эй, моряк, ты слишком долго плавал. Я тебя успела позабыть. Мне теперь морской по нраву дьявол, его хочу любить. Olsene, Ichtiander odešel do města. Kromě vás tam nikoho nezná. Najděte ho, stůj, co stůj. Dobře, dobře. Уходит рыбак в свой опасный путь. Прощай, говорит спине. Может, придется ему отдохнуть, уснув
на песчаном дне. Бросит рыбак на берег взгляд, смуглый махнет рукой. Если рыбак не пришел назад, он в море нашел покой. Лучше лежать на мгле, в синей прохладной мгле, чем мучиться на суровой, жестокой, проклятой земле. Будет шуметь вода, будут лететь года, и в белых туманах скроются черные города. Заплачет рыбачка, упав ничком, рыбак объяснить не смог, что плакать не надо, что выбрал он лучшую из городов. Пусть дети сироты его простят, пусть у них такой. Если рыбак не пришел назад, он в море нашел покой. Лежать на мгле, синей прохладной мгле, чем мучиться на суровой, жестокой, проклятой земле. Dej si kávu. No tak se napij. Prosím tě, prosím. Stůj. Kam jdeš? Stůj. Poslyš, chlapče, neviděl jsi tudy jít mladíka většího než já s takovými kudrnatými tmavými vlasy a... A jaké má boty, pane Olsene? To nevím. Podívejte se. Ale podívejte. Budeme se taky koupat? Co děláš? Tu máš, tu máš, Nech tu máš. toho! Nech toho! Pomoc! Pomoc! Pomozte mi! Pomoc! Na! Vezměte si, jestli chcete. Děkujeme moc! Máme co dohrát. Ještě jednou. Ryb je hodně. Vezměte si ryby. Co se to tu děje? Tenhle blázen rozdal všechny moje ryby. Co je tak lakomý? V oceánu je ryb, kolik chce. Zaplaťte mu je. Máte peníze? Peníze. Ano, peníze. Nevím. Co pak jste? Opravdu blázen? No, Vypadá to, že mám. Stačí to? bláznivý milionář.
V celém městě nemá nikdo chutnější vodu než Ještě? vy. Ne, děkuji. Budu muset jít. Zase něco špatného? Ano, zavřeli nám redakci. Víte, já mám jen mrzutosti. A navíc ještě utekl syn mého přítele. Už jsem projel celé město. Tak. Víte co, Gutier? Dejte mi vaše auto, ano? Znovu objedu město. Vždyť jsme auto už dávno prodali. To nás zřídka navštěvujete. Ale dříve se vám zdálo, že jsem u vás až příliš často. Není třeba o tom mluvit. Mhm. Poslyšte, Olsene! Ano? Chtěla bych vašim novinám pomoct. Darovali mi perlový náhrdelník. Dejte ho do zastavárny. Tak děkuji. Jenže teď ho má otec v sejfu. Tak se sejdeme zítra na slavnosti u Černých skál. Ano? Ano. S kým jste si to tam špitala? Je to můj starý přítel. Moje nevěsta by se mohla chovat obezřetněji. Neměli bychom vzít silnější provaz? Vydrží. Jen aby se do ní chytil. Uvidíte. Přejete si? Dobrý den. Dobrý den. Jaké je to divné město. I lidi jsou v něm divní, že ano? Promiňte, co si přejete? Kdo jste? Neznáš mě. Viděl jsem tě jen jednou. A co si přejete? Počkej. Přišel jsem ti říct, že tě miluji. Tak je to láska na první pohled? Což pak je i jiná láska. Ještě jeden starý přítel? Prosím vás, drahá, jděte k otci. Pustí ruku. Nechce jít s tebou. Co pak to sám nevidíš? Jdi tady odsud. To je jeho dům? Tak neodejdu. Neodejdeš. Odejdeme odsud. Policie! Tati! Odejdi odsud. Odejdi. Utečte! Drž ho! Drž ho! To je všechno kvůli tobě. Všechno mé neštěstí je kvůli tobě. Za ním, chyťte ho!
Je to div, že ses odtamtud vrátil celý a nezraněný. Dnes zase musím být na pevnině. Zase? Pochop, zbytečně jsem tě před lidmi neschovával. Jsi šťastnější než oni. Máš celé moře. Jsi jeho pán. Už nechci žít mezi rybami. Umřu s teskem. Proč si ze mě udělal tvora, který není člověk? Takhle nemluv. Jsi člověk. Když jsem člověk, tak mám právo milovat. No tak jdi. Ale plav mořem. Je to pro tebe bezpečnější. Díky, otče. Budu opatrný. Pamatujte si, že zatáhnete až na můj povel. A dávejte pozor. Viro, dělej rychleji! Viro, ještě! Dělej! Viro! Viro! Rychleji! Rychleji! Dělej! Rychleji! Rychleji! Dělej! Dělej! No tak! Dělej! Střílejte! Střílejte! Nestřílejte! Fuj, aby vás čert vzal. Vždyť jsem říkal jsem vám, že musíme vzít silnější síť. To stačilo, budu lovit sám. Done Pedro. Jaké pak, Done Pedro? Vyrovnáme se, kolik mi dlužíte? Done Pedro, vždyť jsem skoro váš tchán. Skoro tchán, i se svatbou mě vodíte za nos. Svatba bude v sobotu, přísahám vám. Tatínku, odcházím. Počkej. Řekl jsem Donu Pedrovi, že v sobotu bude svatba. Tati, to není možné. A vůbec nikdy nebude. Dali jsme své slovo. Víš, jak jsme mu zavázáni. Nikdy na to nezapomenu, ale... Buď rozumná, dceruško, prodáme náhrdelník a pořídíš si vhodnou výbavu. Náhrdelník? Ten už nemáme, tatínku.
Tvůj přítel ještě nepřišel? To je dobře, že vás tenkrát nechytili. Dřív mi bylo dobře jen v moři, ale teď je mi dobře jen vedle tebe. Vy mluvíte, jako bychom se už dávno znali. A ani nevím, jak se jmenujete. Jmenuji se Ichtiandr. A já jsem Gutier. Gutier, zatancujeme si. Ne. Proč ne? Co jsi to udělal? V kabelce jsou perly, můj náhrdelník. Perly? To snad ne. To nenajdou. Že ne. Nemám to, je to moc hluboko. Sanchezi, kde je ten mladík, co skočil jako první? Hledej ho u sebe! Podívejte, to je on. No ne. Je to Výborně! Skvěle, jo. Zdálo se mi, že jste byl pod vodou celou věčnost. Děkuji. Děkuji. Jste námořník? Nemůžu říct, kdo jsem. Neuraž se. Zase zázraky. Gutier! Hned! Pojďme. Nepůjdu. Proč? Miluje tě. Kdo vám to řekl? Viděl jsem, jak se na tebe díval. Přijdu zítra, až budeš sama.
kým jste se tu bavila, co? Je to moc dobrý člověk. Ano? Odkud je? Asi přišel z nebe. O mně jste tak nikdy nemluvila. Ano. V zastavárně budou zírat. Za měsíc vám ho vrátím zpátky. Děkuji, Gutier. Stále si myslím, že jsem vás už někde viděla. Nebo se mi to zdálo? Ale proč jsem se od té doby, co vás znám, začala bát moře? Moře se nemusíte bát. Je laskavé. Když je nahoře bouře, na mořském dně je klid a ticho. Ichtyandře. Ichtyandře.
Na, podívej. Bože, jak jsou krásné. Vezmi si je, jsou pro tebe. Pro mě? Vezměte si je, jinak se rozkmotříme. Proč? Vezmi si je, jsou tvoje. Nemůžu si je vzít. Vezmi si je. Ne. Poslyšte! Ich ty, Andře! Proč jste hodil perly do moře? Chtěl jsem ti dát život. Ale nevzala sis ani takovou maličkost. To znamená, že nevěříš v moji lásku. Takže mě sama nemiluješ. Poslyš, v sobotu mám mít svatbu. Ale nebude. Protože existuješ ty. Rozumíš? Za mnou! Rychleji! To je on! Rychleji! Ukaž ruse. Tak a je to. Za co? Za co? Za to, že mě div nezabil. Řekni, kde je náhrdelník. Není vinen, nevzal náhrdelník. Jdeme. Je konec. Jde ke dnu jako kam. Budeme žít za městem v mé vile. Tak dobře, k stáru se budu povalovat na trávníku. No to je vaše věc, jen ne v mé vile. Tak tady máte šek. Gutier, jak jste se mohla takhle rozhodnout? Teď je mi všechno jedno. A otec se vypořádá s dluhy. Kupte si novou síť, položte ji proti doupěti a sám nepřetržitě hlídejte. Hodně štěstí. Nová paní ve vile Dolores. Musím jí vidět. To si hodně rychle na tohle zapomněl. Přesto ji musím vidět.
Zase si tady. Zamknula se, víš? Vylom dveře. Buď přece chlap. No? Co se s ní pářeš? Miluju ji. Spíš na jejím prahu jako pes. Slabochu. Gutier. Gutier, poslyš, vždyť je to směšné. Gutier! O co jde? Co, chytil jsi mořského čerta? Ne. Ne? Tak proč jsi tady? Kdo hlídá síť? Síť? Žádná síť není. A kde jsou peníze? Peníze také nejsou. Propil si je? Chci vidět dceru. Držíš ji pod zámkem? Pedro, ošidil si mě. Bůh nás rozsoudí, ale snil jsem o tom, že uvidím Gutier bohatou a šťastnou. Nedovolím, aby si trápil. Sama každého trápí. Klid se odtud. Vyhoď ho ven a už ho sem nikdy nepouštěj. Pust mě. Gutier, spíš? Neboj se, to jsem já. Bože můj, myslela jsem, že jsi se utopil. Pedro, před tebou zavřela dveře, ale jinému otevřela okno. Cože? Myslela jsem, že jsi se utopil. Neutopil. Prostě můžu žít pod vodou. Lidé mi říkají mořský čert. Ale jsem člověk. Můj otec je doktor Salvator. Promiň, že jsem neprozradil své tajemství dříve. Jsem tak šťastná, že jsi naživu. Ale proč jsi si vzala jiného? Bylo mi všechno jedno. Don Pedro mě zachránil před žralokem. To já jsem tě zachránil. Ty? A mlčel jsi? Co jsi to udělal? Ještě není pozdě. Teď tě nikomu nedám. Utečeme. Pojď. Stůj!
Chlapče? Nové zprávy! Pojď sem. Odnes to do redakce. Olsenovi. Běž, běž. Nové zprávy! Nové zprávy! Nové zprávy! Tak pojď, vykoupej se. A taky přines perlorodky. Nechci tě tady dlouho držet. Ale pochop, že jsem utratil spoustu peněz na ty sítě. Kdo mi zaplatí výlohy? Několik pěkných perlorodek, asi volný. Pustíš mě? Opravdu? Slovo muže. Ničemo! Za 40 minut celý není. Jsi chlapík, jdi znovu do vody. Dal jsi mi slovo. Ano, zardousil bych tě těmahle rukama, kdybych tě nepotřeboval. Marš do vody, ropucho. Dělejte si se mnou, co chcete, ale do vody už nepůjdu. Tohle si ještě neskusil, co? Víte ho, dokud nepřijde k rozumu. Pluje k nám ponorka! Koho to čerti nesou? Hej, bocmane, přivaž tu ropuchu ke kotvě a na dno s ní. Ničemové! Pusťte ho! Pusťte ho! Máte zbraň? A co je tohle? To je podmořské harpunové dělo. S dostřelem na 100 metrů. Ano, to je slabé. Haló, kapitáne! Máte na škúneru syna doktora Salvátora. Hned ho pusťte. Nikdo u mě není, odplujte! Počítám do 3. Tohle je automat. První náboj roznese ten váš škopek na kousky. Odhoďte pistole. Počítám do 2. 1. 2. Dejte nám člun. Máte na škuneru mého syna. Už jsem vám řekl, že na mé lodi nikdo cizí není. Slovo muže. Je tady! Přivázali ho ke kotvě! Ať zvednou kotvu! Přikažte, aby zvedli kotvu, jinak budeme střílet. Hej, tam u navijáku! Zvedněte kotvu.
Tak to je ta dívka. Ano, otče. Otče, bez ní neodejdu. Otevřte kajutu. Tu neodvezete, je to moje žena. Teď nemůžeme nic dělat. Zákon je proti nám. Pojďme. Hej, vezměte si to na památku. Už tu nemůžeme zůstat. Odjedeme s Ichtyandrem. Kam? Do jižních moří. Budeme muset se vším začít od začátku. Ano, není tak jednoduché vytvořit podmořskou republiku, milí příteli. Náhoda zmařila mé plány. Před takovými lumpy, jako je Zurita, se nikdo neochrání. Nikdo. Ale kdyby nebyl Zurita, byl by někdo druhý, třetí. Je hrozné pomyšlení, že vaše geniální ruce nepřinesou nikomu užitek. Myslím, že bude všechno v pořádku. Doktore, policie. Uteč. Mně nic neudělají. Uteč. Doktore Salvatore, jste zatčený. To vám říkají Ichtyandr? Jste také zatčený. Koho jste zatkli? Salvatora a jeho syn. A kde vidíte syna? Vždyť je to reportér Olsen. A proč jste mi to neřekl? Stejně byste mi nevěřil. Vždyť se tak podobám doktoru Salvatorovi. Buďte sticha, také přijdete na řadu. A děkuji vám. Jak račte, nespěchám. Tahej! Stůj! Dělej! To nic, teď neutečeš, krasavče. Doktor Salvator je za mřížemi! Doktor Salvator je za mřížemi! Mořský čert zatčený! Mořský čert zatčený! Pirátské připadení na škuneru Medúza! Pedro Zurita obvinuje! Pane doktore, nepamatujete si na mě, pane doktore? Ne. Vás si budu vždycky pamatovat. Zachránil jste mého syna před smrtí. Ano.
No a co? Carlosi, doktor má návštěvu. Doktore, je mi velice nepříjemné, že vás tady vidím takhle. Ale jestli dovolíte... Co si přejete? Chci vám vrátit svobodu. Laboratoře, peníze, slávu. Vy? Právě já. Vysvobodím vás odsud. A vy, doktore, vytvoříte stovky. Tisíce takových ichtiandrů. Pomyslete, doktore, že společně ovládneme oceán. Budeme nejbohatšími lidmi na zemi, vy i já. Jen klid. Nezapomínejte, že na mém slově závisí váš život a život vašeho syna. Oba vás nechají schnít ve vězení. Ty mizero. Mizero! Zbytečně se rozčilujete, doktore. Promyslete si to. Nemáte jiné východisko. Nebojte se jich, doktore. Pomohu vám utéct. Řekl jste, že jsem vám zachránil syna. Zachraňte i mého. Ale jak? A co vy? Nemohu vyvést dva. Jsem starý. Je mi jedno, kde umřu. Jak chcete. Máte ve městě spolehlivé přátele? Mám. Kdo je tam? To jsem já. Odejdi odsud, otče. Čekej na mě doma. Don Pedro ještě nespí. Otevři. Mám dopis od Olsena. Co se stalo, otče? To ne, Pedro. To ne. Zítra pošlu Ichtiandra do Austrálie. Chcete jet s ním? Olsen. Takže utíká z vězení do Austrálie a moje žena s ním? Done Pedro. Policie! Na kolenou vás prosím. Done Pedro, na koleno. Policie! Policie! Haló? Kdo volal policii? Tak odpovězte, kdo volal policii? Haló? Policie. Přijeďte do vily Dolores. Zabil jsem člověka. Gutier, rychle otevři. Rychle uteč. Uteč odsud k Olsenovi, jo? A ty, tatínku? Co ty? Ještě tu musím zůstat. Brána? Budova věznice. Takhle půjdeme. Takže sem musíme postavit auto. Jasné.
Takže, pane Olsen, přesně v 9. Porovnáme si hodinky. Pane doktore, teď ho povedu. Budete se moci rozloučit. Vylezte. No tak. Otče! Otče! Oni tě celou dobu drželi ve vodě? Ano. Lodři. Zničili tě. Zničili. Odpusť mi. Chtěl jsem z tebe udělat nejšťastnějšího člověka, ale udělal jsem z tebe toho nejnešťastnějšího. Odpusť mi. A s Bohem? A co ty? S Bohem. Je čas, je čas. Propustku. Jeď. Hej, kamaráde! Nezavírej bránu, hned vyložím a jdu zpátky. Auto, nevypsal jsem propustku. Tady je. Běžte k autu. Čekají tam na vás. Nestrácejte čas, běžte. Poplach! Olsen, co? Umírám. Zranili tě? Co je ti? Dusím se, nemůžu bez vody žít.
Vypadá to, že jsme je doběhli. Co je s ním? Co je s ním? Tak mluvte. On umřel? Je živý, ale je hrozné, co mu je. Ichthyandr nemůže dýchat plícemi, vězení ho zničilo. Může žít jen ve vodě. Tak to je všechno. Zakazovali mi, abych tě miloval, ale miloval jsem. Rozloučili nás, ale našel jsem tě. Jak je divné, že dnes nám nikdo nemůže bránit a přesto se s tebou loučím navždycky. Vždy se mi bude stýskat po pevnině. A na pevnině na tebe nikdy nezapomenu. Ještě budeš šťastná. Chci, abys byla šťastná. Musíme si pospíšit. Ichthyandře, slibuji vám, že udělám všechno, abych osvobodil vašeho otce. Děkuji. S Bohem. Českou verzi vyrobila společnost Řitka Video v DV agentuře v roce 2008.